Střední umělecko-průmyslová škola Sochařská a Kamenická v Hořicích nabízí 4 zajímavé obory. Geotechnika, sochařství, restaurátorství a užitá malba. Studenti školy se denně setkávají s praxí a mnoho z nich pokračuje na vysoké školy. Obor geotechnika, těžba a zpracování kamene je technickým oborem, který se zabývá průmyslovým využitím kamene. Zároveň se setkáte v každodenním životě na škole s moderní technologií, jak třeba 3D tisk, máme tu virtuální realitu, a nebo už můžete navrhovat svůj vlastní projekt. Navrhovali jsme krb, je to navrhování kontuktu z kameniva, kde nám teda máme učitel, který nás doprovází k tomu, jak vyvinout ten krb, jak by měl třeba vypadat. Dáme to 3D podoby a pak teda otiskneme. Vybrala jsem si ten obor, protože je tady hlavně geologie. Používáme moderní technologie, jako je 3D tisk, virtuální realita. Používáme i vlastně robota.